Takže ahoj lidi, takže našel jsem tuto hru přes moji sestru, protože ona chtěla hrát na nějaké ty hry na svůj Android po delší době, proč jsem nenatáčel, protože nebylo snad pořádně ničeho. A jinak za mikrofonem vás vítá Maser.cz. Dneska se podíváme na Playgui. Myslím, že se to INC jako SRO a to je bla bla bla. Podíváme se, teď jsem se do toho zamotal. Budu hrát za Baktery, zatím nic dalšího nemám otevřeného, takže to je prozkoumání hry. Mnozí z vás už určitě viděli PC verzi na YouTube nebo tak, tohle je obdobný, chová se to podobně, akorát, že je to trošku jinak udělaný. Hlavně to máte, že to strčíte do kapsy. Tak jo. Přemýšlel jsem, jak by se ta bakterie mohla jmenovat, buď Kamen Cook, anebo Mama Cook, co myslíte? Mama Kam teda. Dám si to na normál, abych nezdržoval, tak dáme Mama Kam. Ne, Mamo Kam teda. To je něco jako Kam, Mamo Kam jdeš. OK. Tak, dám start, za chvíli se vrátím, protože mě už se stalo párkrát, že to spadlo, tak to ani nepoznáte. Tak když jsem zpátky, doufám, že to nespadne. Jo, nespadlo. Teď si můžu vybrat, všichni to znáte, na jakém kontinentu začnu. Já bych začal třeba s Dalíby. OK, už mám jedno infikovaný. No. Doufám, že se mi to podaří, sami jste viděli, že to hraju na normál. Přiblížit vám to můžu, těch reklam si tady nevšimejte, to je normální, když je nic zadarmo. A tak pojedem. Takže co bychom mohli? No, kolik potřebujeme? Takže naše bakterie vypadá zatím takhle úplně jednoduše. Začali to si přeberte, bla bla bla. Infekce nic, transmission nemůžu, tady máte symptomy, bolení žaludku, dýchání a tak dál. Tady máte vlastně ability, to je jak budete odolní vůči třeba mrazu, teplu a tak. Zatím nemůžu pořádně nic. Zkusím trošku tak přiblížit, OK. Zatím jsme ne... Zvuk jsem hudbu jsem tam radši nedával, protože to bych asi nebyl slyšet, ale... A konečně body zadarmo. Já jsem teda už viděl nějaký video a taky jsem to zkoušel hrát, ale neviděl jsem mobilní verzi jako Android a tablet a takhle, což je pro vaše vyláčky, ještě to jednou říkám. Takže už máme 4 a 13, dobře, jsme v teplém kraji, tak zkusíme. To je drahý docela. Symptomy, transmission, dáme to komáry zatím. Komáre a velbloude. Já jsem se předsvaknul, nevadí. Masmokam se to jmenuje, ta bakterie. Dobrý, 6 lidí. Doufám, že se mi to fakt podaří infikovat. Já když jsem to hrál na Loosera, tak se mi to podařilo docela. 8 lidí, to je zatím nikde. Nejhorší prej je dostat se tady na Grónsko, na ty severní státy. 11. Zrychlil bych to, ale nemůžu, protože je to spoplatněný 24 korunama a 18 haléřama za české koruny. Takže to dělat nebudu. Pokud vás bude zajímat, říkám to předem, vlastně tato hra a jako další postupy, pokud to je možný, tak bych natočil, anebo jiné hry, které budou zajímavé, klidně napište, lajkněte, budu velice rád. Už máme 30 lidí, 14, dobře, tak vůči teplu,
Okej. A už se to začíná. A jinak máme 10 let, než začnou něco dělat. Zatím nám nikdo neinfikoval, teda neumřel, pardon. Tady máte různé grafy, infekční spektrum Subaru, blablabla, kde a tak dál. Tady je grafický graf, to já už jsem zamluvaný. Kurek, to je asi kuře, kde infikovaný lidi, jo. Tohle je infektivita, to nemusím vysvětovat. Další tady je smrtelnost, tady je smrtelnost, severity, nebo infektivita, to je infekce, infikování a tak dál. Necháme to být, dobře, máme 38 lidí, 40, no už se to pomalu rozjíždí. Moje sestra to dokázala za 3 minuty, měla celou Afriku. Je to Afrika. Jo. Africký kontinent, nebo to je ty fuk. Dobře, máme 7, co bychom mohli dát. Cestování komárama máme 11, to bude drahý. Dobrý. Bych měl spíš dát vůči tomu teplu, ať jsou odolnější. Teplo už jsem dával. Tak teda vůči mrazu to je blbost, i když tam může dobře. Kryte shield, dobře, budou, jo, to by mohlo zabrat. Já už jsem zase zapomněl všechno, co tam je, skorem. Vím, co všechno, co dělá, to je hlavně důležitý. Takže country information, fintotv, country, blablabla, press country name. Jo, že můžu najet na různý města. Tak, body zadarmo. Vidíme, zatím se všichni hahaha. Maskon, infected. Libie, už jsme v Libii? Počkej, Libie, kde? Je ta blbá Libie? Libie? To je asi od Klauze. Libie? To je Lidie, ne? Klauze, kde seš? A to je jedno, já to nebudu hledat. Jo, tady je. Dobře. Takže 600. Nechci, aby to mutovalo. Co nám to zmutovalo? Teď jsem to... Symptomy, mutace. A dobrý, to je ještě v pohodě. Transmission, na to nic nemáme. Dobrý. Jedem. Ať se rozjedem i s Medem a s Lidy. Lidy bych mohl pozvat na večeři, to jako... Vůbec bych se nezlobil, ale musela by jí zaplatit ona a koupit mi celou vilu. Kam bych se odstěhoval? Někde jsem, kdyby byl infikovaný svět, tak je to úplně jedno, kde budu. Jestli pod vodou, abych musel vypadnout z této planety. Kojící noční košile. To je automatizovaný. Kojící noční košile. Chodící noční košile. Já jsem zvědavý, kdy to někdo tohle vymyslí. Maskomon Sudán. Už jsme v Sudánu? OK. 10 lidí. Už to začíná být dobrý. Tak já bych mohl navýšit ptactvo. To si snad nikdo nevšimne. Transmission. Nebo větrem. Dáme ptáky. Sice to stojí trošku víc. Teď uvidíte, jak to začne skákat. Infikování a... Jo. OK. Začínen. Skákejte bodíky. Bodíky skákejte. Dobře, jinak ještě zatím nikde asi nebudem. O, nekecej. Jo. OK. Už se dostáváme všude možně. A už to jede. Tady máte celý náhled na svět. Tak. A byly infikovány další státy, paráda. Takže zatím nikdo nic nehlásí. DNAčko, tohle máte celý svět.
Tak, Líbie, paní Lídie. OK, v Egyptě už jich je 8, 9, 11, dobře, tady už taky mám něco, 27, Algerie, to se blbě vyslovuje, ale vůbec nevadí, ono se to naladí. Tak jo, kolik vodíků? 3, jo, fajn. Co bychom mohli ještě? Symptomy. Ne. Takže dobře evolvnu. Resistance. Je to resistance. Obrana. Oh, ono to má i 3. Bakteriální. Dobrý. To bude jako další. Uvidíme, co to. Nechci, aby to bylo moc dlouhý. Mí sestře se to, já to opakuju znova, povedlo za pět minut mít Afriku a za 10. Nekašlej mi tady, když mluvím. Ano, dceruško, budeš se vyčůrat, jo? Dobrý. Tak se jí to podařilo asi za 11 minut na svém mobilním zařízení. A já už to hraju cirka, nevím, bože můj. Je to zajímavý a hodně chytlavý. Myslel jsem, že to je takovýhle hry, že by mě zajímaly. A ono proč ne, že? Developer DNA point. Já chci nějaký, no. OK. Jdete. Zatím jsem teda jenom v africkém státě. Na africkém kontinentu, s Afričanama, s Romama a se vším možným. Takže celý svět 2,9, 3 miliony, no paráda. Zase takovej průšvih to nebude, s masérem ne, nemyslíte si? Jel bych se, já proč jsem chtěl, jo, ono tam bylo letadlo, tak já jsem říkal, jel bych se, ono to je úplně jinak, proletět bych se chtěl. Třeba na laně ze skály dolů. Ale nevím, co bych se ho měl. Polámaný kosti nejspíše, takže bleček líbě, masmokam. Již tam mělo být mamokam, ale to je jedno. Což překlepy moji. Vidíte, to je už taky někdo. 700, ok, body zadarmo. Tak jen se infikujte, lidičky. Infikuj se. Mas mok vám. Abych potřeboval dát tu 2, ale to je zatím moc drahý pro mě. Komáři, devolvnu, to nechcu. Tak jak vypadá naše za den? 118 tisíc infikovaných. Skoro 119. Dobrý. To není zase tak zlé. Ne? Kolik? 14? No, nemám nic, což nevádí. Trošku si to oddálím, ať na to vůbec vidím, že. A vy také. Tak jo. Spojené státy nic, Kanada nic, Kolumbie, tam bych musel, jo, dobře. Co pak mi to tam skočilo? Blablabla, jo. Nějaký čas, no dobře. Takže zatím nikdo nezemřel. Mám 1% z celého světa nakažených lidí. Jde to velice, velice pomalu, ale to se rozjede, nebojte se. Když vydržíte, tak to uvidíte. Flight 291 is now boarding. All passengers, please proceed to gate 4. Prosím, vystupujte na záchodě. Přední dveře se nám zasekly u letadla. Děkujeme za pochopení. To já chtěl říct na záchodě, ale takhle to Indonésie startujete. Ale ne, ne. Já už mám DNA, dobře. Takže, kolik to stojí? 11. A chci 11. Taci. Evolve, symptomy. Co bych mohl vůči mrazu? Co zatím blbost, ne? Dobře, ne. Je to sice blbost, OK. Vidíme, jak to bude skákat. Já nechci být smrtící. A už si mě všimli, mám 3 roky na to.
Takže pokud se mi to podaří nebo ne, tak aspoň uvidíte, jak masér masíruje a mele a mele a mele. Možná, že to semele. Možná, že se ta bakterie měla mlít. Mele se semele. OK, ale to nevadí. My vlastně spolu všichni zvýšíme, až budeme moct abilitu na léky. Ale taky ptáky bych měl potřeboval. TBčko, jo? Už mám 2 roky, no. Já jsem 10 let a už mám 2 roky, OK, a jenom... Kolik? 1%, zatím nikdo nezemřel. No, tak moje bakterie se moc nevyvíjá. Ach jo, to nevadí. OK. Jo. Ano, Saru. Hounta máš na zítra, ty. Hounte. Takže 8 milionů, skákej. Teďte, no už, že by už... Já budu mít Afriku, tak jsem... Já, celý ten kontinent africký. Nebo poloafrický. Nebo motorkářský, to je úplně fuk. A už mám 1. A cestujeme do Spojených států. Ano, paráda. 6%. OK. A kolik to bylo? 11? Dobře. A 15! To stálo 11, ne? Sakru. Jen kašlat, ne? Kašle na ně. OK. Tak 7%, 2 roky. To je pořád ještě dobrý. A už se to začíná pěkně šířit, sice ve Spojených státech, ano. Maskomont, čekací listina. No, tak ať si čekaj, třeba na metro, ve vodě, v moři. Počkej, tady už mám, OK. Celý svět, už mám 22 milionů 234 tisíc, 22 milionů 279, nestačím ani doříct, bo už to začíná skákat, hej. A zatím stál, aj, už to skočilo, tak to není moc dobrý, OK. Takže si evolvujeme, jo, fajn. Další bude za 30. Zatím nejsem infekční, ale nejsem smrtící. Což je fajn. Já chci na Grónsko. To budu muset použít ptáky. Nebo už se mi používá, už teď nevím. Já už nevím, jestli jsem je použil. Ale to nevadí. Jam tam tý dam tady dam tam tam. A už máme 2 lodě nakažený. Jo, všichni na sebe prskají ty hovadiny, 11%. Musím to hlídat, aby jsem to nepodělal. Ne, čeká, to je... Oh, čekaj, skin vetr, nebo vlastně... Ano, tak jo. OK. Ať se to trochu rozjede, že? 191 milion, 240, jo. Začínám být infekční docela. Nesmím je hlavně zmutovat, výzkum se zatím snad zastavil. Jo, to mám rok, OK, to je fajn. Takže globálně bla. Jo, ptáci? Ptáci migrujou, tak ať si migrujou, OK. Aspoň se dostanu i do Kanady. A Kanada, globál, a už jdou proti mě. OK. Já vám to zamezím. Nechci, abyste si dělali základny. Symptomy. Dobře. Tak to trošku zpomalím. Snad jsem to neto. Jop. Okay. Nechci, abyste měli základny. Kurde. Kanada. Si na to podíváme. Kde mi to co? No, kde seš?
Tak jsem asi přišel o bodíky. Nevadí. Snad to zvládnu. Ještě mám stále pořád rok. Naděje umírá poslední. Ability. Takže 31, 28 a z 15. Mrazuzdornost proti teplotě. OK. Nalejem tam Fridex za chvíli do lidi. Fridex. Jo, tak se dívej klidně. Ale až potom. Tak jo. Koukám, že tady mají dvě základny. Nebo ne. Zavřeli jedno přímořský, jeden přímořský přístav, OK. A už se začínáme infikovat, OK, ještě chvilinku a navýším si abilitu. Už můžu, dobře, dáme DNA složitost, to nám zpomalí na rok, jo, OK. Tak pojďte, bodíky. A blablabla, DNA, instabilní, není stabilní, no to, tak není, no, bože. To je pan Komár z Komárova. Jo. Je kolik má? 600 lidí. A bodíky zadarmo. Jeden. A tady zatím v Kanadě nikdo. No to se ani nedivím. A už se to zase zvedlo. 7.2000. OK. Tak jo. Pojď. Pojďte, puťa. Ještě, že tam nejsou slepice. To bych tady kvokal. 15, OK. Co za 15 můžu si vylepšit? Ne. Ještě to? 16. To není potřeba. Tak pojďte. OK, už mám 20. Takže symptomy, jo? Evolvenem to, ať se to trochu zrychlí. No jo, tak já ji nechám hrát. Já tady nevím, se snažím natočit a... Tak si hraj na počítači. Neřvi mě tady. Ty ženský to jsou hrozný lidi. Tak vůči mrazu 25%, no to bych měl trošku přitvrdit. Takže dáme komáry. Dcera se mi z toho rozbrečela, rozeřvala. Aniž bych na ní zařval. OK. Kolik mi zbývá rok, to je pořád jde, ale můžu to stihnout. Celkově Čína, OK, už. Tak vidíte, kolik mám celkově lidí, což je na mapě 16%, což je málo na to, jak to dlouho hraju. Tak co byste chtěli? A už jsem se dostal s komárem na Velblouda. No, bodík zadarmo, jeden. A už se to rozrůstá, pojedeme Tour de France. To jsem je Švédsko. Analyzuje. A já nechci, abyste to analyzovali. Tak bych potřeboval DNAčko. Ještě dva bodíky. Dva bodíky, OK. Už mám 30%. A už to skáče, vidíte, lidi. OK, tak dobře. Abilities a takhle, OK. Co můžu ještě? Transmission. Ptáky nemám. To je moc drahý, to je moc drahý. Takže... Šup. Za deště. A jedem. 8 bodů, OK. DNA. A DNA. Mutagen. OK, takže nám zmutoval. Doufám, že ne... A už mě zabijí. Už zabijí lidi. Ale ještě to zas tak hrozný není. Doufám, že se to nezvedne víc. 22, symptomy, to už ne, průjem, OK, dobrý, trošku snížíme úmrtnost,
A jedeme dále. Výzkum se trošku zpomalil. A on se zrychlil, kurde. Jedem. Předtím to teda skákalo rychleji. Co, v Rusku už jsou infikovaní. OK, v Číně taky. OK, hele, DNA, dobře, tak ability. Dobře, zpomalíme výzkum v laboratoři. Tak to byl Freddy Krueger, když přišel o děti. A nebo se mu narodili děti. A už se zase stěhujou. K sakru, to já nechci. Takže mrazuvzdornost, to stojí 21. Ach jo, ok. Mě zbývá 333 dnů, no. Není moc. Centrální Evropě. Jo, paráda. Už jsou infikováni. V centru Evropy. Ale... čekat. Tady založili základnu. Umíraček, už mě zvoní. Že evolvem, ať se dostaneme do těch severských krajin s medem. I když tam včely asi pochcípali minulý týden. Což nevím, nikdy jsem na severu nebyl. A nevím, jestli tam pěstují včely nebo něco takového. Ale medvědy tam můžou pěstovat s medem. Nebo i s jedem. Je to 38, OK. Nějak se nám to začíná. Symptomy a bolení, čekat se trošku navýší. Dobře, tohle stáhnem. OK. No nebreč, on ti přijde novej. Potřebuji celý svět přijde za tebou. Jak to je v tom Gambrinus? Ne. Začínají léčit, to není dobrý. Nebo snažej se léčit. Kanada pořád odolává, tam je jenom 42, sakryš. Okay. Skákejte bodíky. Kill it the Black Deed. 75 milionů lidí. Umřelo na černou chřipku, nebo co? No jo, no. Takže vítr. Já už jsem infekční, no to není dobrý, čím bych to srazil, třeba bych to DNA, to stojí 35, ale dobře, zkusím, uvidím, jestli se mi to podaří, ale ta Kanada mě štve, tak pojď ještě bodíky, a Rusáci taky odolávají, a jinak už se šířím skoro všude. Jak nedostanu Gronsko, 35 to bylo? 50% léčby, no to není vůbec dobrý, mám 156 dnů a tolik mrtvejch. OK, hned vás evolvnu. Tak, OK, tak, kolik jsme zůstali? No, já to asi nedám lidi, takže doufám, že se vám to stejně líbí. Mně se to teda líbí, celý svět je skoro zamořený. 10% úmrtí, no, tak to nedostanu moc. Zbývá 9% populace. Pokud nezačnou léčit, OK. Takže dáme krev, vodu. Ještě jednou. No, nechci to devolvnout. Aha. 6, kde můžu dát 6? 20, teď to stálo. Bože můj. Určitě devolu bych to potřeboval ještě dát. Tak jak naše bakterie vypadá, můžete vidět zde. OK. Už upalujou. Kolik nás zbývá času? 160 dnů, no to bych ještě mohl dát. 18, pojď, 24,
Okay. No tak. 337 for Bravo Fox Papa. Jajaj, to není dobrý. Vůbec není dobrý. 630? Kde to žijem? No, ok. Jdu to rychle koupit, snad to ještě zabere. Tak. Jsme docela smrtící. Naše bakterie je smrtící. A už jsem na severském státu. Kolik tam je lidí? 9. A ta Kanada mě štve. 18 ptáci migrace. A kolik to stojí? 24. 19. Nemám, chybí mě jeden. 20. OK, zvýšíme. Krysy. Větrem. Tak. To ale asi stejně nedám. No na to 150 dnů, to bych musel být frajer. 4. Jo. 63%. No, ty mi dávají zabrat. Jak vidíte, je to jednoduché, ale přitom i složité. Masmokam. Tak, ještě to tam. Za chvíli jak to. 66, já už s tím nic asi pořádně neudělám. 21 ability. No, radši transmission. To je 25, jo, symptomy. OK. Severina, no to je jedna. Nevím, co se mám. Já dám radši takhle trojku. Ať to snad to zachráním. 195 dnů, no to je ještě docela dost času, i když ne moc, ale mohl bych to dát. Pokud se to bude držet na 68. Dobře, už mám. To je neurázný. Miliarda. Říkám to správně. 70% 18 transmission. Kolik to bylo? 25 krysy. 17 infekce. 20 voda. 22. Tak co si mám vybrat? Abilitách moc už toho není. Tak jo. Tak dáme. Tak zkusíme krysy. Jinak už nevím. 1% zbývá a no, tak to je paráda. Možná, že to ještě vyndám celý svět. Krysy v severských státech. Já musím být někde kliknutý. Jo, takhle, ono mě tolik lidí pochcípalo. No to není dobrý. Jiný. Takže 232 tisíc, tyhle, tak pojďte. Jde na... Jeden rok. To je fajn. Ale to umrdí mě trošku. Takže tohle bude za chvíli asi pryč. Bodíky už DNAčka asi nedostanu. Což vůbec, ale vůbec lidi nevá. Hudbu jsem, proč tady není hudba, to jsem málem zapomněl. Hráči vypnuli, když to hraju přes Google Play. Takže je to legální. 30 tisíc. Takže celý svět nám kolabuje. Není kdo asi... Kdo by léčil? OK. A... Teda až tady na tu zajebanou Kanadu, tam jenom 3 miliony. Lidi umírají. Kanada a Rusko. Tam už nežije nikdo. Ha. Jo, 89, no to jo.
Už zase jdou. Nechci vaši základnu. O kolik se to zvedlo? 2 roky. A už moc lidí není. 75% kompletního léku, no, ale já nevím, co s tím mám dělat. Že jo, jak to domlátím. Tam si na Sibiři zakašlou. Takže co bych mohl ještě učit teplu. Dobrý. Je tady něco, co bych mohl ještě dokoupit. Už asi nic, že? Na to nemám. 9. No, to by bylo fajn. Ještě dostat 2 body. Tak hop, hop, hop. 2 bodíky. DNA. Jak už nevěděj, kam mají lítat. No, nejspíš to ukončím, protože už je to nuda. Takže jestli se vám to líbilo, dejte like, odběr, zanechte jakýkoliv komentář, budu velice rád. Tuto mapu jsem jaksi People Award asi podělal s tou unifikací. A pokud budete chtít, takže vývoj se prodlužuje o 3 roky, pokud budete chtít vlastně další video z této hry, tak napište, nebo jiných her na vaše miláčky. Takže čau lidi, Masar.cz se s váma loučí.